9 hokejových klubů ze Zlínského kraje, které pracují s mládeží, podepsalo v prosinci minulého roku memorandum o spolupráci. Dohoda je zaměřena na schopnost získávat nové hráče, kvalitně trénovat a udržet co nejdéle hrát ve Zlínském kraji. Ta dohoda má nám jakoby pomoct zajedno k nějaké spolupráci, k tomu, aby jsme ty kluky, když už je přivedeme, něco naučíme, udrželi v kraji, aby měli možnost obsadit vlastně veškeré soutěže od těch úplně vrcholných extralig až po základní soutěže v jednotlivých kategoriích. Memorandum podepsali hokejové kluby Uherský Ostroh, Uherský Brod, Brumov, Uherské Hradiště, Zlín, Kroměříž, Vsetín, Rožnov a Valašské Meziříčí. Nejtěžší pro nás je získat širokou základnu dětí. To je první krok, druhý krok je udržet. Udržet je můžeme jedině, když už je teda získáme, tak udržet je můžeme jedině kvalitní prací. Na to je potřeba kvalifikované trenéry. Na ty trenéry je potřeba zase finance. Ze spolupráce všech 9 klubů v regionu by měli těžit především mladí hokejisté. Zlepšit by se mohlo díky spolupráci klubů i financování ze Zlínského kraje. Podpis memoranda vítá i vedení Vsetínské radnice. Budeme spolupracovat na všech úrovních, že víme, jaká ta úroveň je a že ta spolupráce přece jenom v rámci sportovní rivality může nějaká rivalita probíhat, to je samozřejmé, ale spolupráce, finance jdou ruku v ruce a to memorandum tomu může jenom pomoci. Ptali jsme se také na to, jestli podpis memoranda například ve Vsetíně je krokem ke zřízení hokejové akademie. Za nás si nemyslíme, že ta hokejová akademie je zásadní. Zásadní jsou podmínky, které dokážeme vytvořit těm hráčům a jsem přesvědčený o tom, že tady ve Vsetíně už nějakou dobu podmínky klukům vytváříme na úrovni akademie. Další projekt, kterému by mohlo memorandum pomoct, je Krajské centrum výchovy mládeže, na jehož vzniku hokejové kluby pracují. Další porci utkání mají za sebou hokejisté VHK Robe Vsetín. Po sobotním klání, kdy v domácím prostředí porazili Slavii 6-2, přišel na řadu AZ Havířov. Úvodní branka přišla v polovině první části, kdy Drtina zavezl kotouč za branku Havířova a předložil ho Březinovi, který si od mantinelu sjel před havířovskou branku a stezka poprvé kapituloval. Do konce první 20-minutovky chybělo něco přes 2 minuty, když se ve vlastním oslabení dostal do úniku Bednář a vyrovnal na 1-1. Další gólový příděl přišel až v poslední části hry. Vedení Vsetínu připsal dvojnásobný střelec Březina, který předvedl dostatečný důraz v brankovišti. Od tohoto okamžiku bylo odehráno 22 vteřin a Valaši už vedli 3-1, když Gorčíkovu přihrávku využil Procházka. Žluto-zelení dostali v závěru výhodu přesilové hry, kterou zužitkoval Tůma. Vsetín porazil Havířov 4-1. Druholigové volejbalistky VK Austinu Vsetín hostili v sobotu 11. ledna na své palubovce celek VK Prostějov B. Domácí tým trápí zdravotní problémy, kdy je mimo smečařka Bačůvková a od prosince i Klimešová a trenér musel kombinovat sestavu. Naopak Prostějov nastoupil ve zcela jiném složení než na podzim, kdy jej Austin na jeho půdě 2x porazil. V sestavě měl na hostování několik extraligových posil, což bylo na palubovce znát. I přesto Vsetín v první sadě se soupeřem držel krok až do její poloviny, kdy se soupeřky začaly prosazovat kvalitním servisem. Vsetín nedokázal z nepříliš přesných přihrávek útočit přes své středové hráčky a smečařky se z hlavního kůlu nedokázaly proti kvalitní obraně soupeřek prosadit. Naopak útoky Prostějova byly vedeny s vysokou razancí a ve většině případů byly úspěšné. Do druhého setu udělal trenér Žůrek několik změn a výsledkem byl vyrovnaný průběh až do samotné koncovky. V ní byly úspěšnější hráčky Prostějova a zvýšili tak vedení na 2-0. Do třetí sady nastoupila na vsetínské straně místo Evjákové druhá nahrávačka Štachová. Prostějov si však i v této sadě dokázal držet náskok a do koncovky vstupoval s luxusním rozdílem 24-17. Vsetín se však nevzdával, snížil na 18-24 a následně díky kvalitnímu servisu Adamcové a výborné obraně a útoku srovnal na 24-24.
V této chvíli už to vypadalo, že by mohlo dojít ke zvratu. Další servis Vsetína ale zamířil do sítě a následnou rozehru získal také Prostějov, který tak rozhodl o svém celkovém vítězství 3-0. Odpolední duel přinesl drama. První sadu získal Prostějov 25-18, druhou Vsetín 25-22, třetí opět Prostějov 25-14. Za tohoto stavu, kdy soupeřky ve třetí sadě jasně dominovali, vsadil trenér Žurek na hráčky z lavičky, které se mu odvděčili bojovnou hrou a po výsledku 25-18 i srovnáním stavu na 2-2. Do rozhodující páté sady vstoupil lépe Prostějov a v první polovině zkráceného setu si vybudoval náskok, který pak v pohodě udržel až do konce. Zvítězil 15-7 a celkově 3-2. Volejbalistky VK Austinu Vsetín odehrály další dvoukolo druhé volejbalové ligy. V sobotu 18. ledna jim byl na domácí palubovce soupeřem Celex Oder. Domácí družstvo nastoupilo v kombinované sestavě, protože trenéru Žurkovi scházeli Klimešová, Jasná, Kabeláčová a Štachová. Dostali tak šanci hráčky, které střídají. V ranním duelu hostující tým v první sadě kladl pouze sporadický odpor a Vsetín tak vyhrál 25-13. Ve druhé sadě došlo k další obměně sestavy domácích. I tak ale Vsetín hned od počátku vedl a vcelku jasně si dokráčel pro vítězství 25-15. Ve třetím setu Odry udržovali s domácími krok a ve vyrovnané koncovce musel trenér na kurt opět vrátit základní šestku, která nakonec dovedla sadu i zápas do vítězného konce. Také v odpoledním utkání trenér Žurek různě kombinoval sestavu. Po dvou vítězných setech, kdy se Odry příliš nedostávaly do hry, nechal trenér na lavičce hned tři hráčky ze základní sestavy. Odry toho využili a ujali se vedení 6-0. Poté se hra sice vyrovnala, ale hosté si už vedení pohlídali a po vítězství 25-15 snížili na 1-2. Do čtvrtého setu pak nastoupila za Austin opět základní šestka, která neponechala nic náhodě a jasně vyhrála 25-14 a celkově 3-1. Ve středu 22. ledna se odehrálo moravské derby mezi Zubry z Přerova a VHK Robe Vsetín. Utkání na přerovské půdě začalo aktivně z obou stran. Už v první minutě museli být na pozoru oba brankáři. Nejprve Klimeš čelil osamocenému úniku Rehuše z levého křídla, ale vsetínský útočník přerovskou branku přestřelil. První trefy se diváci dočkali až v čase 30 minut a 40 vteřin a radovali se domácí. Po vhazování se dostal ke střele na hranici brankoviště Berger. Jeho pokus ještě Bláha vytěsnil, ovšem na dorážku Dareka Heitzmana už byl krátký. Vsetín se však nehodlal smířit s přerovským vedením a rychle se zmátořil. V čase 32:46 poslal zploza branky Wolf Kotouč před přerovskou svatyni a zde předvedl patřičný důraz Martin Procházka. S brankami se po uplynutí poloviny základní hrací doby roztrhl pytel a Přerov si brzy vzal své vedení zpět. Stačilo mu na to pouhých 34 vteřin, když po střele Popelky byl opět na správném místě Darek Heitzman. Zelenožlutí se ovšem znovu postarali o brzkou reakci. Jonák nabil povedenou přihrávkou na pravý kruh Sebastianu Gorčíkovi a jeho střela z voleje do protisměru brankáře Klimeše obnovila vyrovnaný stav. Poslední třetina a prodloužení rozuzlení nepřineslo a rozhodnout museli nájezdy. Za hosty se trefil Rehuš a Gorčík. Na straně domácích třikrát uspěl Navrátil a ten zařídil výhru Přerova 3-2.